Takže ahoj, ahoj, vítám vás u mého prvního dílu v seriálu Herní víkendovka. Herní víkendovka vlastně bude o tom, že v každém jednom díle bude jedna hra, se kterou si prostě tak trošku zahrajeme, pobavíme a podobně. Nevím, jaký hry se tam budou odehrávat, já to budu náhodně vybírat. Jako první hru jsem si vybral Revolt, což je hodně, hodně stará hra. Je to s autíčkem dálkový ovládání, určitě z vás hodně zná. Prostě si ji teď zahrajeme a budu se snažit, aby to bylo i trošku zábavné nebo tak podobně. Vím, že se mi to asi nepodaří, protože tady ta hra není zas až tak, řekněme, zábavná nebo tak podobně. Takže doufám, že vás tady nebudu nudit. Vybereme si tady autíčko. Mně se líbí třeba tady to. Vždycky se mi líbilo, hrál jsem většinou za to. A dáme si Silver Cup, aby to nebylo až tak jednoduché. A můžeme začít. Tak, máme tu první mapču. A můžeme začít, že jako klasicky startujeme jako poslední. Což nám ale nevadí. Ano. Já jsem tuto hru zase moc tak dlouho nehrál už asi, takže moje jízdní vlastnosti budou opravdu mizerný. Ale budu se snažit, máme to prvního. A tak to se mi štěstí, toto se mi líbí. Je to piano, úplně dostává, jak přesto člověk přejde, on to začne hrát. A vlastně vůbec celkově se mi tady ta mapa líbí. Zatím se vedeme dobře, protože jsme na čtvrtém místě. Ačkoliv se za náma drží nějaký Aquasonic, ale to nám nevadí. Dokala to nás neutočí, tak nám vůbec nevadí. A moje první chyba, no. Paráda. Vyhli jsme se rachejtlým, můžeme pokračovat dál. Ale zatím jsme třetí a to je... Co říct? Teď jsme první, což je opět super. A můžeme jim tam nechat překvápko. Každopádně, že... A, tak tohle se mi vážně nepovedlo. Play frajerové, jaký ne? Takže můžeme pokračovat dál, jsme první. Kol je 6, takže nevím. Že to bude asi nedlouho, možná, že to vám to předtočím. My jsme si ukázali trochu víc map. No, trochu se to... přetáčí. Takže to zase jsme na čtvrtém místě. A nevadí, protože... No. Tak tohle bylo teda vážně vyvedené, ale jsme třetí. Dokonce nám to mohlo... tak nás někdo... No tak, teď jsem se chytil i do vlastní pasti. No, tak to je vážně úžasný. Jsme opět čtvrtý. Už pátý dokonce, i šestý. No, to nám teda moc nejde. A mám rachytle, tady to by bylo docela sebevražení. Pum. Haha. Cože, no tak tohle ne teda. Takhle by to nešlo. Na. A na. Sakra. Na čtvrtý. No to se nesmím dotknout, protože pokud se to co mě dotknem, tak to přineseme na nás a bouchneme, je to vlastně prostě bomba. A jsme třetí. Parchan použil to, ale já to mám také, ale teď to používat nebudu. Zrychlování, protože my jsme se akorát vymátili. Zajímalo by mě, jak daleko je první. No 94 metrů, no to je panečku docela dost, to je... Já jsem to čekal, já jsem to stejně věděl. Jsem blbec. Jsme čtvrtý, kolik nás zbývá kol, už jenom jedno. Nebo dvě, teda i tady s tím. Takže použijeme rychlost. To dostane to dobrý. To už zase bouchá, takže to se musíme vyhnout. Rozumím, chci zůstat na třetím místě, chci zůstat na druhém. No. Nejlepší bylo první, ale to už vidím, nevidím moc dobře, protože pořád 96 metrů daleko. A to je sakra dost. A použijem tohle. Jak abych ještě dodal, tak každý video bude mít vždycky maximálně 15 minut. Víc natáčet nebudu, protože stejně se člověk bude jenom zbytečně nudit. Jsem se málem zabil sám. Super. Ne, zabil a se střelil. Tak. Super, takže jsme na druhém místě. Pokračujeme dál. Ano, máme 6 bodů. Pokračujeme dál. Mně je to oblíbená mapa. Tuto mapu jsem měl vždycky strašně hrát. Akrát se jede opačně. Takže to si opět vůbec nepamatuju. Takže to bude opět sranda.
ale myslím si, že tady už bychom možná mohli být i na prvním místě. Ale nejsem si až tak zcela jistý, nechci to zakřiknout. Ale pokusím se o to, to je nám nějak lítá. A dobrý, to jsme vybrali super. Ježiš, kudy kam? Tudy? Jo. Si to no, tak nechytnu. A to mě stalo první místo. To je paráda, tyjo. A věděl, že tam vůbec to nemá mít. Přijíždí nás zase nějaký to prdítko, tyjo. No. No. Máme si ty hezký elektrický šok. A kde je první? No, opět, tyjo. 47, 8 metrů, 52 metrů. Je, vidím to asi špatně. Nevidím to na první místo. Ne, teď nevím kudy, doprava. Máme to doprava, uděláme jump. Pokročíme dále. Super zrychlení, to potřebujeme. Ale teď je. Doufám, že neudělám nějakou chybu. Jakože udělám. Ale pokračujeme dál. Asi jsem, ano. Dokrát to nebudu riskovat. Ale je mi v patách, no. Dokonce mi přijde, má rychlejší auto. A ještě, že se mi rachytli. Jdeme dál, jdeme dál. Kolik kol? 4 kola, teď máme za sebou druhý, teď pojedem třetí. Což je mě předil nějaký ten blbec, co? A dostal jsem do olejový skvrny. Je horší, když jedete a v protisměru vám do vás narazí ten archant, no. Takže ho musíme sejmout. To jsem neměl dělat, to mě akorát drželo. No tak, teď jsem to vážně teda, Vito. No už jsme třetí. Což je fakt super. A tady je zase jmen. Tak, a teď musíme tam na toho. Šup. To on to má nějaký zrychlení. Jednám z 43 metrů, ale já myslím, věřím tomu, že ho do té doby doženu. Že musím ho tam dohnat. A no. Tak teď už si nevěřím. Šedesát metrů od nás. A to je se určitě dostat do toho. Ano, super, takže šance se nám obnovuje. Už jenom 22 metrů od nás. Pozorní ho i vidí. Ne, furt mám olejničku, tyjo. Je jako super, ale chci něco, čím ho můžu odstřelit. Super, to udělal chybu, můžeme ho předjet. Zase olejnička, to není normální. Samý olejničky. Teď se k němu nesmím moc přiblížit, jinak, no. Jo, teď je to komplikované. Super, není to komplikované, můžeme pokračovat dál. Já ho sejmu, musím ho sejmout, protože teď už bude konec kola a... Super, jo, yeah. Super. Tak jestli nás teď už nic neskoná, tak... Budu první. A jakože ne, takže jsem první. Super, a docela dobrý čas, 4 minuty. To docela už jde. Takže pokračujeme dál. Už nahrávám, řekněme, já nevím, asi 8-9 minut, takže dáme si poslední kolo a vím, že je to takový nezáživný. Je to ta hra, já není tak o zábavě, ale slibuju, že příští hra už bude o něco jinačí a zábavnější. A jsem chtěl vidět nahoru a pak jsem si to rozmyslel. Ta mapa mi nikdy popravdě nešla, takže abych se přiznal, tady asi první nebudu. Abych vůbec vysvětlil důvod, proč jsem si vybral... A... Proč jsem si vybral... Championship, tak je to z toho důvodu, že ta vyrovnanost těch soupeřů je mnohem větší, než kdybych si dal třeba jenom obyčejný single. Tak já jsem většinou... A vždycky první. Ale... Takhle první nejsem a je to víc záživnější, že se tam něco děje.
A ta tam tuto mapu prostě považuji za jednu z nejtěžších. Opravdu. A jestli já teď do někoho brzy nenarazím, tak vybouchnu. A budu zase na blbý místě jako předtím. Bum. Ano, a ještě v tom lepším případě mě to otočí. A já tady narazím do toho a můžu si zase všechno dělat. No, že? No, výborně. Je někdo dal vojevou tu, se tomu hezky vyhnem. Vím to špatně, jsme na šestém místě a jdeme před poslední kolo. Jsem mu spíš ještě pomohl. Já měl jenom jednu rachitli. Já je tady chtěl sestřílet, jo. Musím být aspoň na třetím místě, jinak je to pídeli. No. Tak nevím, to jsem si spíš uškodil. Argot, jeď. Super. Uf, přežil jsem to. A možná budu třetí. To bych byl rád na této mapě, která mi nikdy nešla. Strašně jsem se o ní vztekal, zvlášť když byla na zlatým šampion čipu. A tak teď mě to vyhodilo. No. To je. To mě štve. A s tím se nedá nic dělat. Budem třetí. Ale furt lepší, než kdyby jsme byli na posledním, že? Tak jo. Kolik máme bodů? Já jsem první dokonce. Já jsem to celé vyhrál. Vidíš, teď se jede poslední ta stage, ale zkusíme ji dohrát. Já opravdu teď nevím, kolik minut to má, ale já doufám, že moc ne, ale myslím, že toto už nedohrajeme, protože každý díl musí mít maximálně 15 minut toho. Každopádně já to tedy ukončím. Já bych řekl, že to už bude mít pomalu těch 15 minut, takže opravdu musím končit. Takže já doufám, že se vám dnešní první díl líbil, ačkoliv šlo o docela nudnou hru, za to už se omlouvám, ale mě momentálně žádná lepší nenapadla. Ale slibuju, že příště už bude nějaká trochu jináčí, kde budou i nějaký snad zajímavý scénky, které by se k tomu dali celý pobavit. Jinak doufám, že jsme si aspoň zaspomínali na starou dobrou hru Riot. A pokud se vám tady video líbilo, dejte like a nebo odběr, za který bych vám byl opravdu mnohokrát vděčný. A nebo můžete navštívit moji facebookovou stránku. Všechno máte v popisku videa a budu se těšit u dalšího videa. Takže ahoj a mějte se.